Ahoj, já jsem Eliška Jílková a tohle je moje motivační video, tak se pojď koukat. Ve škole jsem byla vždy považována za dobrého studenta. Bez většího úsilí jsem se vždy zvládla naučit na testy tak, že jsem měla jedničky, maximálně dvojky. Pro mě by bylo ale mnohem lepší, kdybych se všechno mohla zkusit také prakticky. A proto jsem se rozhodla jít do práce, kde jsem si ověřila nejenom to, že praxí se mi prostě učí líp, ale také to, že abych mohla pracovat, žádný diplom nepotřebuji a prostě stačí jenom chtít a snažit se. Za ten rok, co jsem byla v práci, jsem se naučila spoustu věcí, jak prodávat, komunikovat s lidmi a hlavně, že vytrvalost se vyplácí. A s čím by ty mi mohlo pomoct mě? Například dostat mé nápady a projekty na vyšší level. Momentálně pracuji se svým bratrem na aplikaci pro maturanty, kde budou kromě čtenářských deníků formou zábavné hry procvičovat například maturitní autory. A čím můžu být mi prospěšná já? Protože se taky co nejčastěji snažím vycházet ze své komfortní zóny. Vydala jsem se na cestu po Evropě vlakem, kdy i přesto, že jsem měla všechno naplánované, nedopadlo všechno tak, jak jsem chtěla. A tam jsem se naučila improvizovat a taky krizovému myšlení. Myslím, že díky mým zkušenostem jsem sama v sebe nabyla velkou důvěru. Dokážu ji tak například dodat týmu nebo projektu, kterému věřím a vzít za ní zodpovědnost. Nebo naopak říct, kdy podle mě projekt nemá smysl a proč. Mé silné stránky pro studium latiny jsou například ochota a chuť na sobě pracovat, obrovské množství energie, které jsem schopná věnovat projektu a tomu, co mě baví, zápal pro podnikání a finance a ochota přiznat, že nevím všechno. Jednou z mých silných stránek je například vytrvalost a chuť dotáhnout věci do konce. Jo, a taky smysl pro humor. Tak tohle jsem já a moje motivace, tak doufám, že víc si povíme ve druhém kole.